Přemešníku. Ne, ne, tam dáme copyright přemešník. Ne, to je pěkně, to jo. Ráda. No, oko. Už jste mi žebřík. Cože? Marko, pucaj. Marko. Je to pěkný, no. Frčí to trošku větvičky, je tam to trošku šlehá ty konečky. To bude ti trochu ostříhat. Op, promiň. Ale radši jedeme pěkně. Ještě ti rozbí nohu. Já jsem si právě říkal, že i tady ty postranní větru, že se vezmou tady. Chce to vyčistit ten koridor, pěkně celý. To jim se jít za prvním ředitelem, abych měl pocit, že to, že má pod kontrolou. Kdyby ne, tak řekni, já to posunu ještě, ale musíš zlézt s ním. A je to i taková pěkná dílka, Marko, že si myslím, že se to bude líbit. Hmm. To bude někdy